lidi, já vás vítám u dnešního blogu od koní s Marťou a jejíma koťatama, který nám tady už zůstanou. Takže zbereme návrhy na jména koček. Že, Marti? Mm-hmm. Takže nějaké pěkné jména nám prosím vymyslete. Já sedím tady v pískovišti. A tady je Liloušek ještě. Jo. Kočičky papaj, že? Děláme mňam mňam. Takže tady jsou kočičky. Lili, nech je papat. Nech čiči papat. A tady jsou kluci. Zeus. Já. A... Martě. Pary. Už moc koní. Nikdy jsme nastala, kočky nám utekly. Hele, kočka. Jedna kočka. A zase vezla zpátky do základu. Do mečku. Pocíčku. A Lila je z nich hrozně nadšená. Marta tady mutá. A hledáme kočky. Lili, bacha, ať se nepíchneš o nějaký hřebík. Takže tady někde je ta kočka. Tam. Ne, že bychom ty kočky týrali, jo? Ale oni si tam sami vlezli. Radši vydělám tady to. Marti, ta mourovatá je docela odvážná, ta už vylezla. Nevím, kde je ta druhá, ale to zrovna to, co se se mnou ráda maslí. Tam jsou. Pojď sem, čičina. Pojď za mnou, nemňoukej tam a pojď za mnou. Druhá je, to je druhý. Ach jo. Tohle je druhý blok našeho kočičího stáda, protože máme už nové dvě kočičky, které teď jsme si nesli Linkou nakrmili. Linka si je pohladila. Tady mají teda kočičky písek, který chodí udělat svoje potřeby a tady mají potom Martin udělá takový domeček, který jste jedinečný. A nevšímejte si toho čurbesu tady, což musíme kurdit, ale spávali tady na tom pytlu. A ráno jsem je viděla taky někde tady. Spinkat. Lila se tady teda hraje. Ještě vytáhnu kolečka a půjdeme házet hnoje. Lilo, ne, to je pro kočičky písek. Ty máš venku písek. Nech to kočičkám, to je pro kačičky. Ale takže to není pro kočičky. Tak běž si hrát do svého pískoviště. Tak. Kočičky máme teda zavřený teďka v sedlovně, aby nám neutekly. Ale... Žádná myš. Jupí. Prostě kočky jsou nejlepší. Tak a jména teda ještě zatím nemají, to musíme vybrat s Martěm. Ale pravděpodobně jsou to obě dvě kočky. Takže ta mourovatá asi bude mourka. A ta druhá ještě nevím teda. To musíme vymyslet. Ale krásné návrhy máte na Instagramu. Takže si něco určitě vyberem s Martěm. Že se takhle vypadá druhý den našich kočiček. Koči dělám. Pak si ma půjdeme mazlit za chvilku, jo? Ne, je zamčeno. No tady máš hračky všude. Tady máš kyblu, vem si hračky z kyblu. Honem. Tak co chceš? Co chceš? Pitíčko? Tam se taky nedostaneš. Pojď. Jo. Kočí dělá papa. A já vám chci ještě ukázat, co mám v baťohu. Dneska toho tam mám hodně. Koupila jsem dvě očervací pasty pro kluky naše. No. Proč dvě? Protože Farid má ještě jednu. A tady ty dvě jsou teda pro Onyho, Zeuska a Dafa, protože to na 750 kg. Tím pádem z toho odčervím i Dafina. A máme zase skrku chvílu do podzimka. Když jsou na pasty, tak by se měly odčervovat dvakrát, třikrát ročně. Lilo, ne. Zavři to. Lilo mi to bude zase všechno krást. Což je ta paráda. To má plínky. Dej, mamince. To je maminky. To je pro koníky. To je mámy. Honem, dej to mamince. Tak, děkuji.
Tady jsou teda kluci ušatí na té suché pastvě, co tady je, to je strašný. Koko. Koko tam nemáš. Ty máš koko. Tady máš brumíky. Chceš brumajzla? Buchtu si vem. Ne? Tak který ho chceš? Jo, otevře, pojď sem. Pojď sem. No, krom věcí pro Lily, kterých je tady mroko, až od brumíka, jednoho už trabaští, po nějakou tu buchtu, tak koťata si hrajou vevnitř. Tady máme kuchyňskou váhu, Faridovi na antibiotika. Pak tady máme něco, čím to zamícháme, což mi 100% zabere Lila, ale to nevadí. Pak tu máme někde dole ještě vodu. Já tady je. Tady je od Něrka na jeho antibiotika. To už si vytáhnu. Ať se k tomu nedostane Lila. To teda baští, takže to jsme ještě tady toho. A jediné, co jsem teda měla volné, tak je tady ten boxík, který byl kdysi dávno Lilinky na křupky, ale ty teďka nemá. Tak jsem toho využila a já vám ukážu, co tam je. Wow! Tak, tady je injekční stříkačka, ta má odříznutý hrdlo, takhle vypadá. Musela jsem mi odříznout hrdlo podle paní doktorky, takže se vypadá takto a vlastně se mu to bude natáhne. Je to nechci Lily, nech si to takhle a dá se mu to jak odčerovací pasta prostě do tlamičky. Udělá mi brzo něco sebere, stopro. Ne, to ti nedám, to je Faridka. Pak tu mám tři páry rukavic, které jsou důležitý, protože na ty antibiotika nesmíte šahat. Tady má, nech ty antibiotika. Tady je kalíšek na antibiotika, abych si je zvážila, protože má dostat ráno a večer 10 gramů. Nech to tam, to je Faridka. U nás teda docela jakoby poletí. A tady jsou teda antibiotika, já vám je ukážu jenom takhle přesáček. Je to žlutý, je to nějaký pěkný slávajk a doufám, že mu to pomůže. Ne, nech náme. Tak, nech to, ne. Lilo, dost. Dajti. Tak si vem tu špachtli. Ne, toto si vem. Takhle. Takže z takhle vypadá kufříček s antibiotikama pro Faridka. A se mu teda budou podávat dvakrát denně. A vlastně daný tady. Takže to. Tam pak ukážu i tu přípravu, tak doufám, že to nějak spolu dáme lidi. Lila si zahraje. To je čičí. Hele, už vidím jednu Lily. Dvě tady jsou. Za kolem. Nech ten písek, to je pro kočičky. Kočičko. Tady jsou kočičky, dívej, tady je kočička. Kočičko. Kočičko. Mami. Co já s tím? Já. Mám ti podat kočičku? Pohladíš si kočičku? Hej. Ještě pojď udělat malá kočičce.
Tam tu mourovatou chceš podat? Tak to necháme teda utíct, ta už nám utekla. Kde je ta mourovata? Ne, mourovata ne. Nechcou do písku. Vychým píseček. Tady je ta druhá potvora. Nepadá, on si se mnou hraje. Oni mi zničí madlo. Dítěku. Lili, musíš na ně pomalu. Jsou koťátka. Hej. Tak. A už ti utekla kočička. Pojď, jdem něco dělat.